Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Podtok a dneska, jak jste si vybrali a jak jsem slíbil, tak si zahrajeme zápas proti McDavidovi, a to proti Edmontonu, nebo spíš na ledě, ne, bude to na domácím ledě. Ale ještě předtím, než se vrhneme na match, tak mám pro vás nějaké informace, ale hlavně vám chci poděkovat za to, že jste dali krásných 6 lajků na to minulé videjko. Sice jsme prohráli 2-1, myslím, proti Hershey Bears, ale to vůbec nevadí. To byl zápas jenom farmy, takže na tom za stolik nesejde. Hodili jste tam těch krásných 5 lajků, což je bomba, což doufám, že se opakujete i tady. A doufám, že nahážete nějaké nové odběratele, protože jsme na 60, už nějak se to tam teďka zasekl, máte 60. Takže doufám, že dneska nebo po tomhletom videjku přibydou aspoň 1, 2, 3 odběratele, to by bylo velmi fajné. A ještě vám chci říct, že dodívejte se na tento, nebo na konci zápasu se vás budu ptat, nebo prostě potom po zápasu, který zápas natočíme jako další, takže určitě buď se dodívejte na konec zápasu, nebo si to prostě potom přehoďte a napište mi do komentářů, proti jakému soupeři byste chtěli další zápas, abychom hráli. Asi je to všechno ode mě, jinak teďko si dáme teda match tady z franchise modu a už bychom ale zase mohli pomaličky vletět i na BE Pročko, takže uvidíme. Napište mi schválně do komentářů, co chcete, jestli BE Pro nebo franchise, co je pro vás zajímavější. Já bych dal už ale i BE Pročko, ale budu se řídit i podle toho, co mi napíšete vy do komentářů. Alright, tak jo, pustíme se do tohohle mače. Dneska hostíme na svém ledě McDavida a spol, a to je Edmonton na Bully Wenberg proti McDavidovi. McDavid to vyhrál, takže se budeme muset věnovat obraně ze začátku. Naštěstí tam máme obránce už zkušené, Jordana a spol. Tak Schwarz, zkusí prověřit, teďka kdo tam chytá, Varlamov nebo kdo, nepamatuju si, Nurs za bránou. Nahrá na Draisaitla, Draisaitl na Heimana, Heimana, ale jsme zastavili konkrétně Larsson, ten to hodí. Na Smith tady chytal, že tam byl nějaký přestup, protože Smith podle mě chytal někde jinde, nebo začal chytat letos někde jinde. Výborně, Giordano dává tady na Schwarze, nenachází ho správně, ale Schwarz si to naštěstí dojel. Eberle, Giordano, na komu to dáme, komu to dáme, a Giordano, špatná nahrávka, McDavid je sám na brankáře, zkouší, ale dobře vypíchl teďka, kdo to je, Driger, ale nakonec McDavid to dojel ten puk a vrazil ten puk do brány, prohráváme 1-0, 3 minuty a 40 vteřin po začátku zápasu a prohráváme 1-0, což je nemilé, ale je v pohodě, že ten za gol padl tak brzo, že máme dost času na toto vyrovnat. Jan Krok vyhrál Bully tentokrát, Larsson a Jan Kroka, Jan Krok jde sám, Gurt nemá teďka komu dát, takže zpátky to chtěl na modrou, ale tam to nevyšlo. Zkusíme obět bránu a teďka se to pohlídal brankář Smith tam otočku kolem brány. Neprošel po zemi, puk až za tři, mezi tři tyče. Tak kdo tam je? Gurtová, Gurtová teďka prudce na Donáta. Donáto si obhodí, neobhodí, byl zastaven tvrdým hitem. Čistým, ale čistým, takže se musíme opět věnovat naší obraně. Nugent Hopkins, a teďka nepřešel přes obránce Fleryho. Giordano, Giordano dává na Jan Kroka, Jan Krok vynes, no dáme to po mantinu za bránu, tam zkusí zabrat Donáto. A zabojoval puk, což se mu nedaří nakonec, vypadalo to, že už to vybojuje, ale nakonec se mu to nepovedlo, Nugent Hopkins, toho brání Fleury, což se mu daří, je dobře, Fleury teďka zkusí sám, dá to prudce na druhou stranu, ale obsazený hráč přímo před bránou, dobře si to pohlídali hráči Edmontonu, takže se bude vhazovat před branou brankáře Smitha, Johansson je na Bully konkrétně. Bully ale nevyhrává, ale i tak Tanev ještě zabojoval o puk, ale nakonec přece jenom to vyhrávají hráči v bílých dresech. Teď jsem se měl zase obraně, Fleury dobře zastavil, Donskoj radši dozadu na Oleksiaka, Oleksiak, teďka se tam zašpalil od obranku, Tanev to zkusí dát po mantinelu, teď to dojede Johansson, ne, to bylo moc prudké, ale i tak máme puk, my ne, nemáme Turis, musíme zablokovat dobře, Donskoj, mantinelu výborně, Oleksiak zpátky na Oleksiak má znova puk, zkusíme to zatáhnout a zkusíme prověřit z dálky brankáře, ale ani jsme netrefili bránu, což je chybička, to se nesmí stávat, musíme aspoň trefit bránu. Jinak leta tady kolem je teďka mucha, tak doufám, že to nepůjde slyšet v mikrofonu. Wenberg si teďka udělal hráče z číslo 15 v bílém dresu, dá to pod sebe, Fleury, zase jde si na střed, zkusíme to tak nahodit, na teč,
Dobře, ještě dorážka Wendberg. Pojď, ještě Wendberg znova. Oleksiak, dá to backendovka, zatažená ještě forehandová střela, která bohužel minula bránu. Takže Oleksiak se musí zpátky vynout do bráně. Turis, teďka táhne puk výborně, ale zastavený hráčem. Seattle Schwartz se zkusí prosmyknout tady kolem mantinelu, padá. Ale i tak ještě zkusí zabojovat, ale nevybojoval. Ten puk Eberle, Wendberg brání, ale u potoku jsou, ne u potoku, u puku jsou hráči Edmontonu. Teďka už jsem zastavení Flery. Flery to dává ale na zakázané uvolnění. A tak se bude hlazovat před naším brankářem a já musím jít zabít tu muchu. Tak, mucha je KO, teď už se můžeme naplno věnovat zápasu, už tady nemáme žádný koho, kdo by nás mohl rozhodit. Na Bully v našem obraném pásmu Wendberg a proti němu McDavid. Doufám, že tohle Bully vyhrajem, nedaří se. Takže musíme padat do střel, Schwartz dobře tam zaklikl té střely, takže znemožnil hráčům Edmontonu vystřelit. Eberle táhne po mantinelu, ještě, ale zastavený ne, už na podruhé. A teďka ještě dobře, Wendberg tam zabojoval. Flery na Duna, ale toto byla nepřesná přihrávka, tohle mohla by stát z první. Ale Wendberg ještě znova. Flery z první střela neprošla, byla zablokovaná bránícím hráčem. Ale Wendberg ještě stále drží kotouč na hokejkách tmavých dresů, ale teďka už definitivně se hráči Edmontonu osvobozují. McDavid neprošel skrze bránícího hráče. Schwartz na levé straně, co zkusí pod sebe, ale míchal hokejkou, až se vymíchal a vystavil jednoho z našich hráčů do offsideu, takže se bude házovat před branami útočného pásma našeho. Konkrétně Appleton proti Nugent Hopkinsovi. Kdo vyhraje tohle Bully? Je to náš hráč, výborně. Larsson zkusí projet Smitha a vybojuje aspoň Bully v útočném pásmu. A na to Bully půjde top 10 asistence. Tyson Berry a ten druhý, kdo tam svítil, už nevím, kdo to je. Tak je to McDavid a Giordano, to jsou asi kapitáni týmu. A na Bully se staví opět Nugent Hopkins, zaplní němu Appleton. Vyhrává Bully Nugent Hopkins, ale naši tam bojují ještě o puk Fogle. A dává na Puljarviho, Puljarvi to táhne do útoku. Ale zastavený a tohle je konec první třetiny a my se vrhneme na tu druhou. Alright, tak znova McDavid proti Wendbergovi. Tohle Bully už známe vítěze, neznáme. A opět to vyhrávají hráči v bílém, že McDavid na potřetí přebulíoval Wendberga. Schwartz, dobře, pod Giordano, Larsson, Larsson to dostahuje na Eberleho, tohle byl offside a pravděpodobně to bude zapískat na umyslený offside, nebo co si myslí rozhodčí. A ano, bylo to odpískáno jako umyslený offside, takže se vhazuje před naším brankářem Driegerem. Opět McDavid a Wendberg tentokrát McDavida udělal na Bully, Eberle na Wendberga. Wendberg to dá po mantinelu na Eberleho. Ne, toto nebude mít chycené. Schwartz teďka si ale nejak špatně počkal na puk. Larsson, dobře, střela dobrá, ale brankář Smith chytil. Wendberg tady něco vymýšlí, zkusí to po zemi, ale Smith tuto střelu pravděpodobně dobře viděl a tudíž si s ní jednoduše poradil, ukryli do své lapačky. No, aspoň nějaký tlak, nějaké střely máme, jsme vyvinuli, ale stále není možné střelit gól. Takže teďka McDavid proti Wendbergovi opět už po čtvrté nebo po páté v dnešním zápase. A tentokrát to znovu vyhrává McDavid. Hráči Edmontonu se osvobozují a jdou do útočného pásma, ale McDavid zastavený naším bránícím hráčem, Giordano. Za to pod sebe, ne. Draisaitl ho odzbrojil, McDavid teďka, a dobře, tam náš bránící hráč zaklekl do střely a střela neprošla na našeho brankáře, Eberle, Jan Krok, pod sebe na Eberleho, neprošla nahrávka, škoda, Nurse to tam dobře zblokoval. Tak teďka zpátky do brány, Larsson brání Hajmana, dobře, Larsson vypíchl puk na Jan Kroka, Jan Krok na Schwartze, Schwartz jde po mantinelu, táhne puk za bránou, výborně, objede puk, klasická naše strategie, kdy objedeme bránu, ale tentokrát jsme se nedostali ke střele, ale už zase máme puk v našem obraném pásmu. Jan Krok sám teďka táhne, jak to vypadá 2-1. 2-1 na druhou stranu Gurt, ale na poslední chvíli byl ta přihrávka byla stečovaná mimo hokejku našeho hráče. Oleksiak dává za bránu na Fleryho a tady se Flery rozhlíží, jak ho by dal střihávku, jíždí. Teďka vypadá to, že je odzbrojený, ano, Fogle sám před brankářem, ale naštěstí náš brankář si s tímhle poradil. Tak Jan Krok, ale opět jenom odevzdal puk bílým dresům. Fogl překažený. Oleksiak po mantinelu zpátky na Fleryho. Flery
Plutka nahrávka, která je ovšem překažená, ale ještě zpátky vybojoval puk Flery, teďka jde sám, zkusí to zít na sebe. Střela do protipohybu, ale smyslovala pačka na svém místě, připravená, přikryla opět kotouž, nic z toho není. Akorát hazování v útočném pásmu. Tak, na hazování se staví kdo? Johansson proti, koho tam máme, nevidím to, nevadí, Johansson vyhrál bully, Dun. Nemá ale na koho, zkus to tady zkusíme vymyslet, tak to zkusí jenom tak nahodit, dobrá teď, ale na pozemí to brankář Edmontonu chytil a vypadá to, že tam někdo z našich fauloval, takže teďka jsou hráči Edmontonu 6, Tanev padá do střely a je to přesilovka 4 minuty za nedovolené brání, zase si něco branka vidne moje brankář. Rozhodčí vycucal z prstu, protože vůbec nevím, co se tam stalo a 4 minuty, takže to bude asi. Tam byl nějaký krvavý šrám, hádám, ale chci vidět, co jestli tady ukážou, co se stalo. No samozřejmě to neukážou, jako mohl byste mi někdo říct, co tam zase bylo. Na to zase rozhodčí přišli, že tady byl nějaký faul. No nedá se nic znát, zkusíme to ubránit. Drieger teďka první střela šla mimo. Drieger rozehrál, tak Bekel to zkusí. Zkusí to sám, jenom tak ze strany prověříme v brankáři Donskoj. Pod sebe. Johansson, Gudas, tvrdý projektil, ale opět chytá, teďka to vypadá spíš jako přesilovka našeho týmu, ale Gudas teďka už musí rychle zpátky spěchat, aby to ubránil, protože Puljarvi Hajman, ale dobře Drieger to si pohlídal a ani to s něho nevypadlo ten puk, což je velmi důležité, Gudas na Donskoje, Donskoj opět zkusí tady vystřelit, ale tohoto si s tím poradil brankář Smith, Gudas, co dělá Gudas za bránou soupeře, nevím, ale nahání tam aspoň nějaký čas. Což je fajn, Blackwell, Puljarvi, dobře Larsson zaklekl a znemožnil průchodu našeho útočného pásma, nebo obraného pásma, a teďka naši vyhazují a osvobozují se, musíme vystřídat, tak kdo tam presuje, nevidím, ale Gudas ještě stále zůstal tady, Gudas to musí tady nějak obranit, to bylo 2-1, naštěstí to náš brankář všecko pochytá, Drieger vypadá, že je dneska ve formě, tak Gurt vyhazuje výborně, Wenberg zkusí napadat. Wenberg, Burchard si ho ale obešel, Hajman, Ryan brání Gudas, přilepí ho na mantinel, Kite a opět dobrým zakleknutím hráči Seattlu zbavili puku hráče Edmontonu, takže z toho nic nebylo, Giordano, teďka to vypadá 2-1, no možná dokonce 3-1. Giordano, výborně, další blokovaná střela, která neprošla našeho brankaře. Drieger, toto by mohlo přikryt, ale daří se, ano, přikryl to nakonec, tak teďka můžeme chvíličku vystřídat. No, hodíme čerstvé síly a ještě minutku se musíme bránit ve hře 5-4. Na bully McDavid a proti němu z naší strany Gurt. Gurt se pokusí tohle bully vyhrát, abychom se mohli osvobodit, tak. A McDavid to vyhrává velice dobrý dneska na bully. Giordano na Nurse. Dobře, teďka výborně tam hrál Appleton, tedy vypíchl puk a mohl jít možná do útníku, ale nakonec se rozhodl radši bránit. A toto vypadá na další faul. Teďka to vypadá, že náš hráč netrefil hokejku soupeře a místo toho trefil jeho brusle. Takže nás poslal do třech hráčů. Toto je ovšem velká šance, půl minutky přesně budeme hrát ve třech nebo 40 vteřin necelých. Budeme hrát ve čtyřech, nebo ve třech teda. Výborně naši teďka ale vyhazují, parádička. Flery, proti němu Nugent Hopkins. Dobře Flery, výborně odzbrojil. Tak, teďka to jsme pomontinu sem. Ještě, no, jdem to radši vyhodit, hoši, tak, parádička. A teďka už to vypadá, že tuhle 5-3 zvládneme. A ještě teďka minutu a 20 vteřin nějakých se budeme bránit ve čtyřech stále. Draisaitl to táhne po lajně. A dobře ho Flery teďka přečetl a odzbrojil Blackwell, jen tak zkusí z dálky prověřit, ale netrefuje ani bránu, Tanev to zkusí znova, au, teďka byl nepříjemně stražen u mantinelu, ale stával, vrací se zpátky do brany, Oleksiak zastavil Edmonton u mantinelu, výborně, teďka to vyhazujeme, ale nepovedlo se, ale za modrou čáru jsme to dostali a Edmonton se teďka tím pádem dostal do offsideu, takže můžeme spočnout trošičku a vrhnout se na posledních kolik to je 37 vteřinek oslabení, snad už to teďka ubráníme a pak už bychom měli zase začít trošičku útočit a dostat se do nějakých šancí o Tanev depresovat u mantinelu, dobře, výborně, ještě to zkusí Berry ho zastaví, dobře Tanev teďka odvádí velice dobrou práci,
kazí čas, kazí rozehrávku hráčů Edmontonu. To je stále dobré půl minutky, takže posledních pět vteřin, ne, už jsme v pěti, výborně, Nurse, nepřešel přes Fleryho, Oleksiak posílá Gurda, Gurd jde sám na brankáře, ne, nejde, dělám si strandu, ale dává teďka doproti, by byla smyslová lapačka, jakoby v ní měl magnet, tak puk přikrývá, Gurd nahazuje, ale opět teďka pro změnu výrážička, brankáře Smitha, Donato dal za naší bránu, teďka to zkusí na druhou stranu, ale Ryan si pokryl útočícího hráče našeho týmu a ten se nedostal do zakončení do prázdné brány. Do konce druhé třetiny zbývá 52 vteřin na 4 setiny, nebo desetiny, já nevím. Wenberg proti Nuge Dobkincovi. Wenberg by mohl vyhrát bully. Nedaří se, nevadí. Zkusíme to vypresovat. Wenberg ještě zkusí nic, takže Vogel. Obešel si našeho branicího hráče, Nuge Dobkinc zastaven Jordánem, ale ještě Nuge Dobkinc, a toto vypadá, že bude faul a další faul našeho hráče, takže druhou třetinu dohrajeme snad úspěšně ve čtyřech hráčích, snad se nepodaří týmu Edmontonu skórovat. No máme tady 6,5 vteřiny, takže by to bylo velmi nevhodné. Dobře, Donskoj vrhl se do střely a teďka to už je potřeba vyhodit, ne. A však to bylo, ale co to je, jaké podražení, však jsem. No tak toto je úplně katastrofa, protože teďka budeme 2 minuty hrát v 5-3, protože tohle bylo odpískáno jako faul, jako podražení, přitom se náš hráč pouze vrhal do střely a tak to, to dopadlo, takže nás rozhodčí poslal do 3 hráčů na ledě. No, vypadá to úplně jako 5 střel na bránu má Edmonton a vede 1-0, my máme 14 střel, takže a dali jsme jim už tady přesilovek, že katastrofa, do třetí třetiny budeme zase nastupovat ve 3 hráčech na ledě a budeme v tomhle počtu celé minutu a 50 vteřin, myslím. Tak nějak, Gurd proti McDavidovi, Gurd dobře vyhrál, Fleury to zkusí teďka sám, co udělá, ale je zastaven, ale ještě dobře bojuje za bránou, výborně Fleury, zkusí to, ne, Berry, dobře, vystřel a my zkusíme teďka, no chtěl jsem zkusit, že bychom vyhráli bully, ale Smith to rozehrál, Oleksiak musí to odehrát, pryč, dobře Fleury, vyhodil, nice, krásně, takže teďka se osvobozeme, máme ještě minutku, budeme hrát v tomhle počtu, McDavid jde sám, dobře Fleury, Gurd to zkusí teďka sám, je to rychlík, ujede hráčům bránícím, ne, dává zase kávačku, nahnatáhne si do prostředka, vystřelí, ale Smith opět 100%, Draisaitl teďka má u puku, Fleury se tady musí hranit hráče, dobře, Nuge Dobkinc, ale opět dobrým zakliknutím si myslím, že tato střela byla zablokovaná, takže Gurd to teďka vyhodí, ale trefuje pouze v rukavice bránícího hráče, takže Edmonton je okamžitě zase v útočném pásmu, Oleksiak, dobře, opět dneska obětavým stylem hrají naši bránící hráči, zaklekávají do střel, Blackwell, výborně, opět dobrým zákrokem zastavil přihrávku, Blackwell teďka jde sám, zkusí to, a tým Seattle už je opět v 5 lidech. Tak pojďme teďka hoši, už to pojďme trošičku dohrát v klídečku, nebo uklidnit. Výborně, dobře, opět zblokovaná střela, Fleury na Donskoj, ale jenom na bílého hráče Berryho. Berry, tady něco vymýšlí s pukem, Draisaitl, dobře Fleury a pojď teďka sám, zkus to, pod sebe. Jan Krok do protipohybu, ale opět 100% Smith, to je dneska náš úplně nejhorší problém ten Smith, protože všecko chytá, dneska mu to čape, tak jak jsme minulý zápas, nevím už proti komu to bylo, myslím, že proti Buffalu, se brankářům moc nedařilo, tak dneska naopak. Brankář Edmontonu je zatím 100%, do konce zápasu zbývá 1/4 hodinky, Fleury opět překazil, dneska Fleury má dobrý zápas, teďka nevím, jestli to je ten Fleury, včera jsou bratři, myslím, nebo 2 Fleuryové v našem týmu. Na druhou Wenberg, ale opět famózní zákrok brankáře Smitha, který drží svůj tým, drží, protože tohle už by mohl být zápas ve našem vedením, ale takhle s tímhle výkonem dneska je opravdu zatím, to vypadá na hvězdu zápasu u Smitha. Tak Fleury má puk, zkusíme to tak nahodit, třeba tam bude nějaká teč, nebude, brankář betoneme, ale konečně jsme si vybojovali aspoň přeslovku, bylo tam nedovolené bránění, takže teďka budeme hrát ve 4, teda v 5-4 my a zkusíme tuhle přeslovku využít, protože Edmonton měl 2 přeslovky 5-3 a ani jednu nevyužil, a když nevyhraješ přeslovku 5-3, tak nemůžeš vyhrát. Giordano, ale opět blesková lapačka Smitha, Dun.
co udělá Lundun, to zkusí zavést tam do tučného pásma a tam zkusíme pak už něco vymyslet. Na střed, Wendberg, nemá komu, tak to objede za bránou, před bránu, ale zase opět zblokovaná přihrávka na toho hráče, který by mohl dávat do prázdné, nebo na hráče, který by mohl střelit z první Dun, na druhou na Wendberga, Wendberg se musí zastavit pro kuk, ale naštěstí ho získal. Tak, tady pěkně pod sebe ještě, krásná akce, tak tohle byla akce na zlatou helmu, které jako poslední byl kdo? Mason Appleton a vyrovnává zápas na 1-1. Tahle akce byla teda úplně úžasná, protože to bylo z hokejky na hokejku všecko přesné. No tak to bylo výtečné. Krásná akce. No na tohle už teda Smith nedosáhl, na tohle už neměl nárok. Tak, každopádně zápas je 1-1, my se budeme snažit ještě to zvrátit naši stranu, na to je času dost. Ale to samé platí i pro tým Edmontonu, který to může taky zvládnout. Ale teďka Jan Krok zkusí prchnout všem. Jde tady backendovka, ale toto si myslím, že byl faul, nebyl. Každopádně Jan Krok stále drží puk, dává na modrou. Donskoj na druhou. Oleksiak to zkusí vybombit a trefuje prvního hráče. Donskoj, Jan Krok, Flery. Dobrá střela, ale opět vyrážička brankáře Smitha v akci. Jan Krok teďka brání Pivarovi na Fogleho. Dobře. A toto bude asi zase faul, ale my si to dneska tak zbytečně komplikujeme tuhle hru, už to je takový pátý, šestý faul v tomhle zápase a opět dáváme Edmontonu možnost zvýšit vedení, když bude hrát přesilovku. Blackwell se staví na bully, vyhrávají, nice, to je dobře, Donskoj, zkusíme jít tak hrát do útoku, Blackwell jde za bránu, tady bude šetřit čas, co jiného. Dá to zpátky na Gudase a Gudasi to v klídečku zavezí až zpátky do braného pásma. Pěkně půl minutky pryč z jejich přestovky. Gudas na Donskoje znova. Donskoj si to navede na střed. Vystřelí. Minul, protože to bylo myslím stražené. Tak a ještě tak Blackwell toho, tak zkusí jenom brankáře prověřit, jestli dává pozor. Jak vidno, tak brankář dává pozor. Larsson. Další střela mimo. Donskoj pod sebe. Larsson střela překažená. Blackwell backendovka. Ještě Donskoj dorážička. No tohle vůbec nevypadá jako přesilovka Edmontonu, protože zatím tohleto, nebo tahle přesilová hra je spíš pod vedením hráčů v tmavých dresech, takže pod vedením Seattlu, který jde k té tempo tohohle oslabení nebo tahle přesilovky. Je to trošku nevýhodné pro Edmonton, ale myslím si, že dneska to chcou hráči Seattlu trošičku víc než tu výhru trošičku víc než hráči Edmontonu, tak uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že by se to zasloužili, protože tolik, teďka pozor, McDavid, to bylo asi podražení, ale já jsem skočil jenom do střely a tak na to si budu muset dát pozor, protože tohle to není vhodné, abych to používal, tohle kombinaci, protože tohle lidský rozhodčí odpíská jako podražení nebo prostě pád pod nohy. Takže se opět vystavujeme 5-5 proti 3, Giordano vyhazuje a šetří tím čas, poslední 10 vteřinek 5-3 a pak už se zase budeme jmenovat hře 5-4, která nám poměrně ne. Myslím si, že bychom mohli být schopni v tom skorovat v tomhle počtu na ledě. Pozor teďka dobře, a Driger výborným zákrokem nenechal se překvapit. I když to teďka docela podělali naši obránci, to nahráli přímo před bránou, nevím komu to tam byl, jestli McDavid, nebo tam byl ten, ještě jak se jmenuje ten druhý, teď jsem si na to zapomněl, to je jedno, to je nepodstatné. Gurt na bully proti desíce. A dorážka do prázdné brány, Ryan zvyšuje, nebo opět bere vedení pro Edmonton na 2-1, tohle bylo úplně do prázdné brány, s tímhletím brankář náš nemohl nic dělat, takže musíme opět dotahovat, no je to škoda, sami jsme se o to připravili tady, o to bezbrankový stav, nebo o ten vyrovnaný stav, protože zbytečnýma faulama jsme dali soupeři výhodu, které už teďka se zhostil na výbornou. Wendberg v útočném pásmu, nemá komu, tak to zatáhne za bránu, dá to na modrou. Flery si popěde, střele jako hrom, ale po zemi tam jenom brankář nastavil betony. Bülerovi teďka objíždí všechny naše bránící hráče, je sám. Bacha teďka, ať nedáme další faul. Eberle, ale toto si Driger pohlídal. Máme puk, výborně, tři minutky necelé do konce zápasu. Eberle zkusí teda tady na Wendberga. Co myslím, Wendberg pod sebe. Eberle ještě střela.
Nurs, musíme to aspoň, škoda, potřebujeme vybrat v budoucím pásmu velmi nutně, protože půjdeme do 6 hráčů na ledě, vezmeme si ještě oddechový čas, Oleksiak, Wendberg, no jenom to tak nahoď a potřebuju teďka výborně, jdem do 6 hráčů na ledě, teď se to tady dělá, odvolat brankáře, já vím jak se to, na to je zkratka, upravit formace, odvolat brankáře, tak a ještě si vezmeme oddechový čas na to, abychom dočerpali nějaké síly, zažral oddechový čas, tak a dáme tam náš elitní útok a elitní obranu a zkusíme ještě vyrovnat tenhle zápas na konec. Tak tady něco promluvá náš coach, brána odkrytá, důležité je vyhrát bully. Tak pojď, Wendberg musí vyhrát teďka proti McDavidovi, to se mu daří. Výborně, Giordano, zkuste vypálit, střela Giordana, která skončila za zádama brankáře, no tak tohle byla nechytatelná pumelenica. A Giordano srovnává stav na 2-2, to je kapitán týmu, tak se pozná správný kapitán, rozhoduje nebo vyrovnává 57 vteřin do konce zápasu. Takže teďka už zbývá jenom to udržet a vrhneme se na prodloužení, podívejme se na to. Důležité bylo, že konečně teďka se podařilo našemu hráči vyhrát body proti McDavidovi a Giordano tímhle nechytatelným způsobem vyrovnává, no tohle by mi mohl mít brankář sebe lepší reflexy, ale na tohle prostě neměl. Tak, výborně, brankář Driger zpátky v kleci, teďka už to hlavně v klidečku dohrát, zkusím ještě třeba góla, třeba se nám to podaří, máme na to minutku. Wendberg zkusí opět napřáhnout, není možné, Wendberg po tom, co vyhrál bully a dával na Giordana, který vyrovnává, tak sám Wendberg teďka se bere vedení pro náš tým, tohle nechytatelno, opět pumelenici k tyči a teďka během 10-15 vteřin se vedení přehouplo na naši stranu, tak tohle je nevídaný zvrat tohle zápasu, tak to jsem teda nečekal, teďka už to hlavně dohrá a opět na Wendberga a Wendberg to zkusí znova, teďka už to má smysl pohlídané a my dáváme bully v útočném pásmu, pravděpodobně pokud to nevyhrajeme, tak nebo pokud to vyhraje Edmonton, tak půjde do 6 hráčů na ledě, takže zkusíme to vyhrát. Opět Wendberg proti McDavidovi, tak pojď, teďka je opět důležité bully, aby jsme ho vyhráli. Wendberg by se to tenkrát nedaří, takže se musíme teďka vyhnout do braně. Pozor, Giordano, Heyman to teďka vydal zpátky, dobře, bránce, zabránu to dej, Eberle zabránu, Giordano. My jsme to vyhazovali, protože by jinak byl zakázané uvolnění Schwarz. Teďka jsme za červenou čarou, tento pokus nemířil mezi tři tyče. Wendberg ještě obtěžuje hráče, dobře, tak Schwarz teďka Vito střelí a do prázdné brány potvrzuje naši výhru a zvyšuje na 4-2, tak tohle je úplně nečekaný zvrat tohle utkání ve třetí třetině, kdy za poslední minutu padly 3 góly, to se málo kdy vidí v hokeji, ale i tak to bývá občas. Výborně, Schwarz dává podle mě svůj druhý gól v dnešním zápase, 9. gól v sezóně a takže Schwarz dával vyrovnávací, potom Giordano dával na 2-2 a Wendberg dával na 3-2 a teďka Schwarz dává na 4-2. Tak teďka už si myslím, že to mělo být dohrán, ještě Schwarz zkušel dávat hat-trick, zkusí to ještě sám, zkusíme, Giordano, nevím co dělá před bránou hostujícího týmu, ale nějak se nám dostal jako obránce, tak teďka už dáme, nasadíme na náš druhý útok a druhou obranu, snad už to teďka se nic nestane. A hned už si odvezeme všechny body z tohohle utkání, my si necháme doma na našem stadionu McDavid proti Jan Krokovi, Ceci, Kite. A tohle už vypadá dobře, počkej, Good ještě má puk, objíždí bránu a Smith, toto bude poslední bully tohohle zápasu, zkusíme to ještě vyhrát na obránci, který by mohl vypálit bombu z první a ještě zvýšit vedení na 5-2, možná uvidíme, jak se to podaří, důležité je se vyhrát bully, ale už to není tak podstatné, Gurt po zemi a tohle je konec a na tenhle neuvěřitelný zápas nakonec vyhrávají domácí hráči Seattle Kraken. Tohle byl velmi nevídaný průběh utkání, protože za stavu je 2-1 neprospěch týmu Seattle Kraken minutu před koncem. To na sebe vzal kapitán Mark Giordano, zrovnal na 2-2 a hned několik vteřin poté hráč, který právě na ten předešlý gol nahrával, to vzal taky na sebe a zvýšil nebo ukradl vedení pro nás. No a potom do prázdné brány dvougolový Schwarz zajistil naši výhru, tak to je parádička, parádička. Podívejme se
na střeli 16:35, úplně jsme rozdrtili Edmonton na střeli a tak jsme dali 4 góly a Edmonton z 10 střel. No, úspěšnost našeho brankáře 80%, ale nemůžeme dneska na něho nic hodit, protože pochytal, co se dalo, góly 1 a 1 gól na asistence Mark Giordano a první hvězda pasu bude kdo? Ukažte mi to, já nevím, kdo byl ta trojka už, člověče, jsem si toho nevšiml. A jednička je Alexander Wennberg, který dneska dá 1+2 a hlavně vyhrál to důležité bully proti McDavidovi. Celý zápas se mu nedařilo vyhrávat bully, ale to nejdůležitější vyhrál, když nahrál potom na gol právě Giordanovi. Tak jo, tak se podíváme, proti komu hrát další zápasy. Tak po tomhle výborném výkonu se jdem teda mrknout, co nás čeká na další zápasy. A já vám nabídnu některý v přímém přenosu. Tak, hoši, udáme to následovně. Pittsburgh si dám za kamerou, Winnipeg si dám za kamerou, Columbus. Tak jo, tady je deal, jo. Tak dáme si 1-2, já si dám Pittsburgh, Winnipeg, Columbus, San Jose, Anaheim a Edmonton. Tady těchto 6 si dám za kamerou, abychom se někam pohli. A vy si pak můžete vybrat tady nějaký z těchto. Toronto, Arizona, Calgary, Vancouver, Philadelphia nebo Calgary znova, jasný. Takže tady z těchto 6 zápasů si vyberte Toronto, Arizona, Calgary 1, Vancouver, Philadelphia nebo Calgary 2. Je to jenom a jenom na vás, nebo mi napište, že chcete třeba farmu možná. Je to na vás. Buď farma, nebo si dáme, nebo ne, prostě rozhodněte, jeden z těchto 6 týmů si zkrátka vyberte, který dáme v přímém přenosu. Dobře, ještě vám tady dám to ještě po New York Islanders, ok, tak znova opakuju. Toronto, Arizona, Calgary, Vancouver, Philadelphia, Calgary 2, Vancouver 2 nebo New York Islanders. Jeden z těchto 8 zápasů si vyberte, nebo klidně můžeme dát i 2. No, nebo 2 klidně si můžeme vybrat. Tak třeba napište mi, napište mi 3, které 3 byste chtěli vidět a já z toho něco vyberu. Toho, čeho bude mít kdyby nejvíc hlasů, nebo tak, já to nějak prostě vymyslím. Napište mi do komentářů 3 týmy z těchto, nebo 3 zápasy z těchto 8, které jsem vám nabídl a já už to pak si s tím nějak poradím. A ještě si dáme pak mezi tím možná i nějakou farmičku, teda protože vidím, že o tom byl docela velký zájem o tu farmu, tak to si taky asi dáme. No a ještě do toho zakomponujeme nějak to líbí epročka nebo tak něco. Takže jo, ode mě pro dnešek všechno, doufám, že se vám tento zápas líbil, já si myslím, že tenhle zápas se musel vidět, líbit každému hokejovému divákovi, protože to bylo úplně insane ten závěr. A pokud se vám to teda líbilo, tak nezapomeňte dát lajkando a odběr, pokud ho tu ještě nemáte, aby vám neuniklo víc takových parádních zápasů. Ode mě pro dnešek všechno, u příštího videjka, u příštího zápasu, u příštího livestreamu, čus.